I když to u tramvajových zastávek úplně typické není, vyskytuje se pár takových, u kterých byste si nejraději položili otázku, k čemu vlastně existují, a pak dali hodnocení 0%. Dnes se tedy ptám. Teplárno Michle, jaký je prosím tvůj smysl? Tramvaje začaly jezdit ulicí Chodovská na hranici Michle a Záběhlic v roce 1929, kdy byl dokončen zatím koncový úsek tramvajové trati na Spořilov. Jak vidíte na fotce, za posledních 80 let se tu vlastně nic nezměnilo. Nebo možná trošku, na jih od nás vzniklo jediné pražské vlakové depo, takzvané odstavné nádraží jich, s asi 30 km kolejích, na kterých parkují vlaky Českých drah. Lehce důležitou institucí může být i Michelská teplárna, kterou poznáme podle dvou komínů kousek od zastávky. Zbylé domy hostí, kromě hotelu a uzavřené ubytovny, většinou nějaké provozní kanceláře související s vlakovou dopravou. Z nich zmíním alespoň JLV, což je podnik zajišťující občerstvení ve vlacích Českých drah. A kromě toho jeho dceřiná společnost provozuje třeba zdejší pobočku Burger King. A to už je tedy všechno. Severním směrem můžeme podél ulice Chodovské dojít na Bohdalec a opačným jihovýchodním směrem se pěšky dostaneme jen na most s výhledem na koleje, případně k jižní spojce. Ale přesto jen tento vlakový areál vytváří nezanedbatelné množství cestujících tak, že na zastávce skoro pořád někdo čeká. Nebo je to tím, že má teplárna Michle ještě jeden význam. Od roku 2009 v jednom směru a 2013 ve směru druhém zde zastavuje několik autobusových linek projíždějících Chodovskou ulici rovně ze Slávie na Spořilov. Tramvajová trať naopak na obou stranách po chvíli z hlavní odbočuje. V případě Spořilova dokonce následující zastávku končí. Autobusy i tramvaje zde využívají obousměrně společná nástupiště a tak nic nebránilo tomu, aby se zde utvořil významný přestupní bod. Takže takový smysl má tramvajová a zároveň autobusová zastávka Teplárna Michle. Na první pohled v úplně zapadlé krajině mezi Michlí a Záběhlicemi. A místo nuly dostává aspoň 33%.